V rodinné firmě se propojují dva odlišně fungující systémy. Systém rodiny a systém firmy. Pokud se v rodinné firmě upřednostňuje jeden systém před druhým, nemá rodinné podnikání perspektivu dlouhodobého rozvoje. Abychom pomohli řešit výzvy spojené s propojováním těchto dvou systémů, založili jsme Centrum pro rodinné firmy. Připravili jsme 2 kurzy, které vám pomohou v kritických okamžicích vaší rodinné firmy. V prvním kurzu s názvem Mezigenerační předávání rodinného podniku se zaměříme na úspěšné předávání z jedné generace na druhou. V druhém kurzu s názvem Rodinná rada se dozvíte, jak nastavit férové rodinné vztahy a propojit je s těmi firemními. Přihlašte se na naše kurzy ještě dnes a podpořte své podnikání lepším propojením rodinných a firemních vztahů.